Čauce lidi, já vás teďka vítám druhého tutoriálu na mod Keystrokes. Vlastně ta Keystrokes je vlastně taková věcička, kterou si ukážeme za chvilku, nebo vám to můžu ukázat vlastně. Jestli teďka jsem na tak Minecraft, co vidíte, teďka jsem na Clapplay. A vidíte tady napravo takovéhle tuty V, A, S, D a LMB a RMB. Vlastně, to je vlastně to, že LMB je k čemu. To je vlastně, tohle to moc potřebuje třeba na PvPčko. To je vlastně na PvPčko, jenom. Když bojujete, tak aspoň víte, jak strašně moc rychle bojujete, jo. Jo, tak třeba, když bojujete rychlejš, tak třeba potom třeba ani kráči nemůžu moc rychle trefit, jo. Takže třeba boju takhle, jo. Asi víte, když se začínám třeba jedna versus jedna, tak to bojuju prostě, jo. A ten RMB vlastně k tomu, že vlastně jakoby, jak rychle začnete jíst, no, a to je ale to takhle, to má tak to normálně. Takže ukážeme si jak na to. Takže na seznamu si napíšete Labimod. Pak dáte Labimod for Minecraft. Kliknete na dovolán. Pak na free dovolán. A pak se vám stáhne vlastně takováhle malinká blbůstka. Čekejte, ale to je tahle ta blbůstka. Na kterou dvakrát kliknete. Takže to musíš udělat. A tady vlastně dáte to next. A tady si nastavíte vlastně věci, které budete potřebovat. Takže třeba já používám nejvíc třeba Optifine, jako nevím, jestli můžete nechat. To je dobrý, Optifine. Pak určitě používám Damage Indicator. To je, že kolik uvidíte u hráče nebo u moba, kolik má sedíček, jo. Keystrokes, to je vlastně ta věc, kterou potřebujeme. Keystrokes je vlastně ta věcička, která, to je vlastně ta věcička VASD, RMB, LMB. To je vlastně důležitý, no. Tak, a dáte to install. Jo. No a pak klikněte Minecraft. Já to zkusím ještě jedno takhle. Ono nešlo, protože jsem to měl Minecraft. Dobrý. A on to chlo, nešlo, protože to Minecraft. Dobrý, aha. Jasně. Teď chci postavovat. Dáte OK. Dáte hrát, protože Minecraft prostě dáte. Dáte tady potom edit profil. A tady máte jak lobby mod. Chcete se dáte. Dáte play. Čekejte, tak no tady jsem třeba na game teamu, jo. A tam napravo nahoře vidíte vlastně ty bossy, jo. No, pokud si nevíte, jak nastavit tady to LMB, protože vy to tím budete mít takhle udělané. Já dokážu jak to udělat jenom, abyste tady to tady měl nastavit. Abyste tady dělali tohoto, tak dáte vlastně options, lobby mode settings, add-ons, dáte keystroke V3, settings, tak dáte udělat tohle, takhle to kolečko. Dáte tady show moves, vidíte, teďka tady nevidíte to, ale dáte to na on. Pak, aby třeba, když tam mám to jednodušší tohleto, tak dáte to třeba na jednu stranu, tak třeba dolů napravo, dolů, ale dáte na stovku. A pokud chcete mít jakoby barevní, jako jste viděli u mě, tak dáte rainbow. A je to máte krásně barevné. No a teďka si můžeme už zahrát nějaký PvPčko. Takže bych zemřel. A už jste si vlastně už jakoby zahrát PvPčko, no a chápete, já moc PvPčko neumím, ale prostě zahrajete si PvPčko a hrajete. No, tak se tam nadají, takhle moc není, ale chápete.
nějakým týmu nehrajte moc, protože tam už mají hacky. Jo, ale vy takhle vidíte aspoň, jak fungují ty věci, tam máte teď má srdíček. To je dobrý. Nevím, prostě nemůžeme hitovat. No, ne. Ale mají tady chvíl tam. Teďka víte, kolik máme PSK. Mám půl HP a vypínám ho tady, jak kdybych jí. Jaký lauru. To nemám, protože to asi vidíte u mě, ne? No, dobrý, ale dobrý. No a také zase musíte hrát, jo. Jste, ale abyste měli víc, oni moc LMBček, tak musíte strašně moc rychle. Jo, takže... Tak jo, takže jestli se vám líbilo tato tutoriál, dejte like určitě a čau čau a... Ne, čau čau a čau... Čau.